Můj coming out byl dlouhodobá záležitost. Tak jak to začalo? Asi tak, když jsem se ve svých 17 pokoušel vyspat se svojí přítelkyní, tenkrát, taková přítelkyně. A když došlo na to, tak bylo po všem. Jako, že tomu ani nedošlo pořádně. Tak. Takže to jsem si říkal, že v tu dobu asi, že by to bylo přeci jenom, protože jsem si od svý puberty, jak nějak člověk se dostane do té puberty, začne uvažovat, co teda jako jak, a co člověka zrušuje a tohle. A jako tak jsem si říkal, tak mě zrušují chlapi, žensky, tak nějak se říkal, tak asi budu být, tak to nebudu tak řešit. No a potom jsem to zkoušel teda s tou ženskou, tak to moc nešlo teda. Pak teda jsem zkusil ještě jednou s jednou holkou, která byla taková jakože pardubická modelka. A to už vůbec nešlo, takže jsem nějak vůbec nereagoval. Takže byla krásná, ale přesto to nešlo. Tak no, no tak říkám, tak to nechám být. No a to, když jsem byl na studijním pobytu v Německu, tak mi tenkrát z Čech, pozor, ne z Německa, ne v Německu, ale z Čech mi psala kamarádka, že má teď jednoho kamaráda, protože svým kamarádům jsem tak nějak řekl, jako co a jak se mnou, že asi jako nebudu jenom na holky prostě, ale jakože asi jsem i na ty holky. A ona říká, že má teda jednoho kamaráda, který teda je taky jakože na obojí a že by to se mnou asi chtěl zkusit. Ale říkám jako z toho Německa, že jo, SMS-ka za 20 korun nebo kolik jsem psal. A tak mi říká, že až přijedu teda, tak se dáme dohromady, tak jsem přijel. Jakoby jsme se s tím člověkem potkali a já úplně hned, jako už první znak takovej. A to byla v podstatě moje i první jakože opravdu jako gay zkušenost homosexuální. A to jsem od prvního momentu, co jsme v podstatě si podali ruku, jsem věděl, že aha, tak tady asi jede vlak. No a takže samozřejmě měli jsme nějaký krátký vztah, to. A od té doby jsem prostě věděl tak nějak, že teda hold s těma holkama to prostě fyzicky nejde. Tak jsem to jako tak nějak řešil, že furt v sobě, jak to všem řeknu a tohle. Jak říkám, všichni kamarádi tak nějak věděli, jak na tom jsem, a když jsem jim řekl teda, že s tím mým prvním, že to bylo úplně fantastický a úplně nejlepší, co jsem dozatím zažil, tak bylo jasný teda odkud výtrvané a tak od té doby v podstatě už všichni tak nějak moji kamarádi věděli, že teda budu gay. A tak nějak postupně se to doneslo i ostatním lidem. No a jak to brali ty kamarádi? Ty kamarádi, ty moji blízký, kteří to věděli, tak to v podstatě neřešili. Takhle, nevím, jak to řešili mezi sebou, když to mezi sebou říkali, ale mě každopádně jakoby neřešili. Mě prostě nebylo to jako, že ty jsi na chlapi, já to, ale naopak prostě jsme to brali všichni pozitivně. A myslíš, že to bylo jako z jejich strany takový, jako že to brali pozitivně, nebo se spíš o tom nechtěli bavit? Spíš to brali pozitivně. Jako že by to navozovalo takový jako nepříjemný vibrace mezi těma lidma, nebo... To ne, ale možná v tom byla hodně výhoda to, že ten člověk, s kterým já jsem vlastně navázal ten můj první vztah, byl i v podstatě za určitou chvíli takový víceméně blízký kamarád i těch mých blízkých kamarádů. Takže to tam hodně dalo dohromady a tím jsem měl aspoň v tom štěstí. Samozřejmě, jak říkám, jsem z vesnice, ne z Pardubic přímo, ale z vesnice. A tam to bylo takový, že ty pubertální, postpubertální typy byly takový, jako že hele, a jako ty spíš s chlapama a tohle to. A jak jsem říkal, tak jako asi jo, no. Aha, jo, no, tak nějaký byly fakt jako takový negativní. Ale říkám, tyhle lidi mi za to fakt nestojí se s nimi vůbec bavit. V současné době jsou v takových pozicích, že no, nejsem na tom nejlíp. No, ale tak jako, tak to nějak začalo tenkrát, ale to jsem to ještě s rodičema neřešil. Nějak extra, ale říkám zase, byla to vesnice. Takže určitě se to nějak rozneslo, což jsem věděl, v podstatě jsem s tím i počítal, že se to roznese. Ale furt prostě se mi nedostávaly žádný nenávistivý pohledy, žádný prostě nadávky, že by na mě někdo řval, nebo tak něco, což jsem se v podstatě i divil, když to vezmu tak zpátky. A jednoho dne právě po jednom večírku mě přespal kamarád, jako hetero, ale říkám, jako jeli jsme odnikáť a on prostě nebydlel zrovna v Pardubicích, tak říkám, že přespí u mě v pohodě. Tak u mě přespal
A já jsem ráno šel do kuchyně udělat jakože snídani a říkám, no spí tady můj kamarád a jako neměl kde přespat a tohle z toho, tak jsem ho jako tady ubytoval. A rodiče první, co mi řekli, bylo, to je tvůj přítel? A já jsem se podíval a říkám, ne, to je kamarád. Já jsem si říkal, aha, tak jako asi to bude teda v pohodě. No a prostě, ale neřešili jsme to, že jo, nechali jsme to prostě být, protože já jsem od té doby jsem neměl prostě přítele, nenašel jsem nikoho na delší dobu, s kým jako by to fungovalo, takže bych se ho donesl domů. Ale jednoho dne můj bratr to špatně snášel. To byl jediný snad člověk pomalu ve vesnici, a ještě, no už není, ale byl jediný člověk ve vesnici, který to špatně snášel. Je už hodně špatně. A jednoho dne jsme se tak hádali. A byli jsme prostě v tom mým pokoji, v podstatě jsme se vyprali, samozřejmě, že bratři, všichni bratři se znamenou. A přišel táta. Kolik ti bylo? 19, myslím. 19 nebo 20. 19 se ještě takhle bratři. Mm-hmm. Ano, to je, já osobně jsem jako, když bratr něco začal takhle zkoušet, tak já jsem koukal a říkám, to myslí vážně? No, zkoušel něco jako, že toto, mě říkám, jako, že to bylo jedno, jako, nevím, prostě nešlo mu se už moc prát, už byl to starý. A tak přišel táta a roztrhnul nás a bratr začal řvát takový, vždyť je to buzerant. A na to můj táta řekl, a to asi do smrti nezapomenu, že to je mi jedno, je to furt můj syn. Tak jsem říkal, no, ok, tak jo.